Čau lidi. Moc jiné funkce dneska dotneme těmi funkcemi, které mají záporný exponent, takže třeba x na minus 5 nebo x na minus 8. Vysvětlíme si, proč grafy těchto funkcí jsou velmi podobné grafům lineárních lomených funkcí. Jdeme na to. Základní finta, kterou potřebujeme pochopit, je to, že ve chvíli, kdy máme záporný exponent, tak to znamená převrácenou hodnotu. To znamená, že x na minus prvou je 1 lomeno x, x na minus druhou 1 lomeno x na druhou, x na minus třetí, 1 lomeno x na třetí a tak dále. Takže se tady dostáváme k tomu, že ty funkce se zaporným exponentem jsou vlastně lomené funkce, mají tu proměnou vejmenovateli. A stejně jako u funkcí s kladným exponentem, se tyhle ty funkce dělí podle toho, jestli jejich exponent je sudy nebo lichy. Začneme těmi lichými, protože s nimi už jsme se vlastně setkali. My už víme, jak nakreslit funkci 1 lomeno x. Funkce 1 lomeno x, tedy tato červená, je vlastně hyperbola, která se skládá ze dvou větví a víme, že prochází bodem 1, 1, a to zde, a taky prochází bodem minus 1, minus 1, tady. Graf této funkce má také asymptoty, tedy přímky, kterých se ten graf nikdy nedotkne. V tomto případě to jsou osy x a y. Když se podíváme na graf funkce 1 lomeno x na třetí nebo 1 lomeno x na pátou, což se taky dá zapsat jako x na minus třetí nebo x na minus pátou, to už jsme si říkali, tak co se s tou funkcí stane, co se týče jejího tvaru? Jsou dvě oblasti, na které se můžeme mrknout. Od jedničky doprava a od minus jedničky doleva čím více zvyšují ten stupeň, tím ten graf jde blíže k ose x. Je to dáno tím, že když do toho předpisu dosadím třeba dvojku, tak když za x dosadím dvojku sem, tak máme jednu polovinu, když dosadím dvojku sem, tak jedna lomeno 2 na třetí je vlastně jedna lomeno osm a zde, když dosadím za x dvojku, tak jedna lomeno dvě na pátou je jedna lomeno 32. Tedy čím vyšší stupeň té pro ve jmenovateli, tím nižší funkční hodnotu dostanu, protože dělím větším číslem. Proto tady i tady se ten graf přibližuje více ose x. Naopak, když se mrkneme do toho intervalu mezi minus jedničkou a jedničkou, tak tam naopak ty funkční hodnoty jsou vyšší u těch vyšších stupňů, protože tam dostazujeme čísla třeba jako jedna polovina. Což, když ten složený zlomek upravím, tak jedna lomeno jedna polovina jsou vlastně dva. Tady, když dosadíme jedna lomeno jedna polovina na třetí, tak to je vlastně jedna lomeno jedna osmina. A upravou složeného zlomku dostanu 8. Takže já tady tím mocněním vlastně zmenšuju číslo, kterým dělím a proto ta funkční hodnota jako výsledek je vyšší. Každopádně i pro další vyšší stupně, tedy 1 lomeno x na 7, 9, 11, tak platí to, že všechny ty funkce mají dvě větve hyperboly. Jedna je v prvním, druhá ve třetím kvadrantu. Asymptoty jsou furt osy x, osa y. Pouze se tady mění ten tvar té křivky, přičemž ale všechny tyhle ty hyperboly procházejí bodem 1, 1 a minus 1, minus 1. A to díky tomu, že když tady dosadíme plus jedničku, ať už do jakéhokoliv stupně, tak jedna na cokoliv je furt jedna. Takže všechny ty křivky procházejí tímhle bodem. A když tady dosadíme minus jedničku, ať už to bude na jakýkoliv stupeň, na třetí, na pátou, tak minus jedna na lichou mocninu, tedy lichý počet krát, tak vždycky vyjde minus jednička. Proto všechny tyto funkce procházejí také tímto bodem. Když se podíváme na ty lomené funkce se sudým exponentem, tak zjistíme, že tady se stále jedná o jakési hyperboli. Akorát ta větev, která byla tady ve třetím kvadrantu, připomínám první, druhý, třetí, čtvrtý kvadrant, tak jsou naraz v kladných hodnotách v kvadrantu číslo 2. Je to dáno tím, že když dosadíme minus dvojku třeba do toho y1, tedy 1 lomeno minus 2 na druhou, no tak minus 2 to celé na druhou je 4, protože minus 2 krát minus 2 je plus 4. Díky tomu sudému stupni mocniny v jmenovateli, tím pádem ta funkce dosahuje vždycky kladný hodnot, ať už ten stupeň je jakýkoliv, 6, 10, milion, ale když je sudy, tak tím pádem vždycky kladná funkční hodnota. Stále platí, že asymptoty grafu té funkce jsou osy y a x, a to protože za x nemůžeme dosadit nulu, proto je vlastně asymptota osa y. No a osa x je asymptotou proto, protože ať už tady za x dosazuju jakkoliv velké číslo, tak 1 lomeno i třeba 10 miliard na šestou bude furt 0,000 něco. Jo, nebude to nikdy celá nula. Taky si můžeme všimnout, že jsou tady stále dva body, kterými ty funkce procházejí, ať už mají jakýkoliv stupeň. Ty body jsou zde a zde, třeba Ačko a B. Ačko má souhradnice 1, 1 a Bčko minus 1 plus 1. Tyto body jsou dány tím, že když dosadíme za x -ko plus jedničku, do jakékoliv z těch funkcí, která má sudy stupeň, tak 1 lomeno 1 na 6 třeba bude furt 1, protože 1 na 6 je 1. Bod B funguje se stejnou logikou. Tam, když dosadíme do 1 lomeno x na 6 minus 1, no tak minus 1 na sudy stupeň je plus 1. Tím pádem funkční hodnota v minus 1 bude vždycky 1 ať už ten stupeň bude jakýkoliv, hlavně pokud je sudy. Pojďme se teď podívat na vlastnosti těchto funkcí. Začneme opět těmi lichými stupni. A tady hnedka můžeme něco prohlásit o definičním oboru. A to, že definiční obor jsou reálná čísla kromě nuly. Jo, tu tam nemůžeme dosadit. Obor hodnot, když se podíváme na ty grafy, tak jsou také reálná čísla kromě nuly, protože osa x, tedy y rovná se 0, je asymptotou. Potom také evidentně ta funkce je prostá. Vždycky, když uděláme rovnoběžku, která je rovnoběžná se směrem osy x, tak máme pouze jeden průsečík s grafem té funkce. Jinými slovy, každé y se dá přiřadit pouze jedné hodnotě x. Funkce na celém definičním oboru Klesá. rozhodně není omezená, není ani periodická, není tady žádný vzorec, podle kterého by ta funkce se nějak opakovala. Taky je rozhodně lichá. Vidíme, že je tady evidentní symetrie podle počátku souřadnic bodu 0,0. 0. Jinými slovy, když tady dosadím dvojku, tak mi tu vyjde nějaká funkční hodnota. A když dosadím minus dvojku, tak mi vyjde ta sama funkční hodnota, akorát s opačným znamenkem protože jsou tyto funkce omezené, tak logicky taky nemohou mít žádný extrém. Když se mrkneme na ty sudé stupně, tak podobnost tady můžeme vidět v tom, jaký je definiční obor. Ten je opět všechna reálná čísla kromě nuly, protože tu nemůžeme dosadit do jmenovatele. Obor hodnot je ale kvůli tomu sudému stupni trochu jiný. Vidíme, že je to interval od nuly do nekonečna. Přičemž tu nulu tady nemůžeme dosadit, protože osa x je vlastně asymptota. Jo? Ten graf se jí nikdy nedotkne. Prostá ta funkce taky není, protože vidíme, že ať už udělám rovnoběžku s osou x kdekoliv, tak vždycky ty průsečky s funkcí jsou dva. Jinými slovy, každé y je dosažitelné více než jedním x. Jo? Tady v tomto případě konkrétně dvěma část té funkce roste, to je vlastně ta část v záporných hodnotách, a když se dostaneme do kladných hodnot, tak ty funkce naopak klesají. Díky těm sudým stupňům ve jmenovateli je i ta funkce jako celek suda. Vidíme, že je tady symetrie podle osy y a splňuje to tu definici, že když dosadím do funkce kladné x, tak dostanu stejnou funkční hodnotu, jako když dosadím záporné x ať už z grafu nebo z toho oboru hodnot, je celkem jasné, že ta funkce je z dola omezená. A se nic víc už by se říct nedalo, protože periodická není a extrémy tu taky evidentně žádné nejsou. To se týče posunu těchto funkcí, tak jsem zvažoval, jestli natočím taky video na posuny těchto hyperbol vyšších stupňů. A nakonec jsem se rozhodl, že vám bude stačit video, na které teďka vyježdí karta, a je to video na posuny lineárních lomených funkcí, protože ať už ta funkce je tvaru y rovná se 1 lomeno x minus 1 nebo y rovná se 1 lomeno x minus 1 na třetí, tak ty posuvy se od sebe vlastně vůbec neliší. Jediné, co se mění, je ten tvar té hyperboly, ale logika posuvu je úplně stejná, takže v tom videu to krásně pochopíte. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů, a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku nebo na maturitu z matiky. Měj se.